Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. My spolu dneska vyzkoušíme tenhle Make Your Own Lip Balm Set. Ten už jsem vám ukázala v jednom z minulých videí. A teď už se pustíme do výroby. Já už jsem si tu nachystala všechno, co budu potřebovat. Použiju tuhle růžovou dozičku a balzám si vyrobím třešňový, buď s příchutí, anebo s aromem. To je hezká červená barva. Jako první si ozdobím tu mini dozičku. Na to tyhle nálepky. No, nemám to úplně ve prostřed, ale nevadí. Dál tu mám tuhle mističku. Poté přijde teplá voda. Musíme tu balzámovou hmotu trošku rozehřát. To tedy bude taková vodní lázeň. A až to bude roztáté, tak to naplníme do tohohle kalíšku. K tomu pak přidáme tu příchuť nebo tu barvičku a celé to naplníme do dozičky. Hmota je celkem měkká, připomíná kokosový olej nebo vazelínu. Já ji naplním do měřícího kalíšku, no raději trošku víc. Hmota je celkem lepivá. Já ještě trošku přidám, aby jsme měli balzámu dost, ale myslím, že takhle už to stačí. Teď naliju teplou vodu do téhle mističky a kalíšek ponoříme, aby nám hmota pěkně roztála. Kalíšek musím přidržovat, jinak se převrhne a samozřejmě nechceme, aby tam natekla voda. A hmota už nám zkrémovatěla. Já doufám, že to roztaje natolik, aby jsme to mohli přelít nebo jednoduše přendat. A teď už začnu přidávat tuhle příchuť. To je taková gelovitá, je hutná, něco jako med. Já jsem teď nakapala 5 kapek. Celé to promícháme. Tady myslím, že záleží na člověku, jak světlé nebo tmavě růžové to chce. Já ještě pár kapek přidám. No, voní to krásně po třešních. Hodně sladká voní je to ale. Trošku to připomíná třešňovou žvíkačku. A já myslím, že té barvy tam máme tedy dost. Taková Barbie růžová. A teď už tedy k mojí dozičce. Tu pěkně naplníme. To už asi stačí. Já používám tu špachtli, která v sadě byla, ale samozřejmě se dá použít i něco jiného. Tyhle zbytky přes okraj se dají jednoduše setřít papírovým kapesníčkem. A teď necháme náš balzám odstát, vychladit a pak už bych se měl dát použít. Takhle tedy vypadá můj hotový produkt. Ten jsem tedy vyrobila tímhle Make Your Own Lip Balm setem. Já ho teď vyzkouším. Je tedy krémovitější, než jsem čekala. Alespoň se bude dát ale lépe roztírat. Voní, ale i chutná jako třešně. Na rtech je to hodně příjemné. No, trošku to chutná po třešních, ale jinak je to taková hodně sladká příchuť. Jinak se mi ale hodně líbí ta barva. Ta je opravdu taková zářivá, skoro neonově růžová. Konzistence se dá měnit. Záleží na tom, kolik téhle barvy nebo té příchuti člověk přidá. Ta je taková gelovitá a tím pádem je celý ten balzám taky krémovitý. A teď už dozičku tedy jenom zašroubuju. Takhle vypadá konečný produkt. Mně se tedy tenhle nápad líbí. Bylo to hodně jednoduché si ten balzám vyrobit. Čekala jsem tedy, že ta příchuť bude trošku silnější, z toho jsem byla trošku zklamaná, ale jinak si myslím, že je to hodně hezký nápad a že se s tím děti hodně vyhrají.
Vy mi můžete psát do komentářů, co si o téhle sadě myslíte. Já se každopádně budu těšit za palec nahoru. Pro více videí navštivte můj kanál a já se těším na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.